Tak za hostující tým přišel semifinálové utkání zhodnotit hostující trenér pan Miloš Říha. Pane Říha, poprosím vás o hodnocení pro vás tolik úspěšného a vítězného utkání v semifinále. Dnešní utkání jsme věděli, že bude samozřejmě soupeř odvracet matchball. Bylo jasné, že do toho dají ještě víc energie než do těch, si myslím, předchozích zápasů, kdy spíš bránili. Dneska zatím šli, my jsme se na to připravovali. Měli jsme trošičku problém se sestavou, což bylo nepříjemné, takže jsme dneska zvolili trošku defenzivnější styl hry, což bylo vidět. Samozřejmě klíčové momenty v tom utkání byly určitě ty dvě branky, které jsme dali v první třetině, díky čemuž jsme se vlastně dostali zase do trháku a bylo jasné, že Třebíč to bude muset změnit, budou muset se do nás tlačit. A je logický, když soupeř prohrává, odvrací matchball, takže musí si zatím jít, což se stalo. Hráli velice dobře, musím říct. Soupeř dneska do toho dal opravdu všechno. Myslím si, že jsme docela slušně bránili v boxu to obranné pásmo. Takže přesto, že jsme byli pod tlakem, tak za tolik vyložených šancí tam nebylo. Které si soupeř vytvořil, tak tam nás zachránil perfektním výkonem Hufino, což byl taky asi další klíčový moment, že tam spoustu šancí pochytal. Takže já bych to viděl v tomhle, že rozhodující byla první třetina, kterou jsme vyhráli 2-0 a obránili jsme tam oslabení 3-5. Tak kdybyste se měl ohlednout celkově za tou semifinálovou sérii, rozhodující momenty, byl to už ten první zápas, který jste tady dokázali zvládnout, nebo až ten třetí u vás? Já vždycky říkám, že je strašně těžký vybrat jeden zápas, který je klíčový v té sérii. Samozřejmě každý zápas je klíčový, protože musíte je udělat, abyste postoupil. Ale myslím si, že takový klíčový, nebo z mýho pohledu aspoň, byl ten třetí zápas, který se hrál u nás, protože upřímně řeknu, herně se nám neúplně povedl, ale urvali jsme ho nějakou vůlí a v závěru tím štěstím a tou brankou v úplným závěru toho utkání. Myslím si, že to bylo asi klíčový ten zápas z mýho pohledu. U vás ve Zlíně jste vlastně oba zápasy urvali až v těch nejposlednějších vteřinách, druhý až na nájezdy. Ta série byla úplně vyrovnaná podle vás celá? Jo, ty zápasy byly všechny vyrovnané. Paradoxně ten, co šel do prodloužení, tak si myslím, že v tom jsme měli zvítězit, jakoby my si myslím, jakoby větším rozdílem, bo šlo to až do penál, nebo zaplať pánbu pro nás, protože jsme vyrovnávali v powerplay. Ale myslím si, že v tom zápase, co jsme se dívali na Instatu, tak všech střel, nemyslím jenom ty na branku, tak nám tam napočítali na statistikách 105 střel, takže myslím si, že opravdu jsme si to vítězství zasloužili tam a v tom zápase jsme dominovali, jinak ty ostatní zápasy byly vyrovnaný, dneska asi soupeř byl aktivnější, což už jsem říkal, že my jsme dneska museli zvolit trošku defenzivnější přece jenom taktiku a pak jsme se tomu bránili, dneska tomu tlaku. Složení kádru, kdybyste měl zhodnotit, domácí neměli tolik zkušených hráčů jako vy, vám se povedlo v té druhé polovině soutěže kádru hodně doplnit právě těmi hráči, kteří teď tu sérii rozhodovali. Musím říct, že po celou dobu toho play-off nám vyšly ty změny, když jsme udělali změnu v útocích nebo v přesilovce, nebo jsme někoho nasadili dneska, že jo. Fremlík dal góla vlastně ve druhém zápase svým v play-off. Takže vždycky nám to nějak zafungovalo, vyšlo nám to, no. je to i o štěstí, samozřejmě hrajou to kluci na ledě. A co se týče toho kádru, tak těch změn bylo hodně. My jsme udělali spoustu změn od toho prosince, i jsme pouštěli hráče bez tradeu, pouštěli jsme hráče v tradech, bylo toho hodně, zkrátka cítím z toho mužstva velkou mentální sílu, soudržnost toho týmu je cítit a ty kluci si víc sedli, trošku se nám tam ten vzduch přece jenom vyčistil v té kabině. Poslední dvě otázky, jestli boju. Série provázely vynikající návštěvy, jak tady v Třebíči, tak u vás. Diváci jezdili od vás k nám, od nás zase k vám. Co jste říkal na tu kulisu toho semifinále? Vynikající atmosféra, jak u nás, tak tady v Třebíči. Skvělý obecenstvo. Klobouk dolů před oběma táborama, musím poděkovat i domácím fanouškům, jakou tady vytvořili kulisu. A
a to úžasný. A samozřejmě musím smeknout před našima fanouškama, kteří opravdu neuvěřitelný zážitek vytvořili, ať už v tom domácím zápase, kdy nás tam fakt dotlačili za těma dvoma výhrama v těch závěrech. A dneska taky za tu podporu a celkově i v Doporubích jezdilo hodně. A celkově zatím za to playoff musím hodně poděkovat. Poslední otázka nemůže být jiná než směrem k finále. Očekávaný nebo podle novinářů očekávaný finále Vsetín nebo Zlín Vsetín, jak chcete. Co o té sérii vy čekáte a přáli jste si ji taky? Asi určitě, jo. Já si myslím, že nelze si vybírat soupeře v playoff, to nejde. Všechny manšafty jsou kvalitní, Třebíč měla fantastickou sezonu, že těžko by si člověk asi vybíral někde nebo něco takového. To sami Poruba, že jo. Teďka jako ve finále to už je, koho dostaneme, to už je loterie, Vsetín tam není. Ještě ne. Zatím, myslím si, že ještě to bude hodně náročná série, co jsem viděl dneska tam chvílema, že si myslím, že prostě ho ještě hodně potrápí Vsetín, takže nebudu předbíhat, koho chytneme, nechytneme. Pro nás je extrémně důležité, že se to ukončilo dneska, protože samozřejmě Třebíč kousala extrémně a kluci si potřebují trošku oddychnout. Myslím, že prostě má marotku a Kometa a tak dále, spousta mančaftů začíná mít marotku, takže potřebujeme si oddychnout, no. Udělali jsme maximum pro to, aby jsme to dneska ukončili. Dobře, já vám děkuju za ochotu a gratuluju k postupu do finále. Děkuju. Tak za domácí trenéry přišel páté semifinálové utkání mezi Hradeckou Slaví, Třebíč a CSG Braní Zlín, hodnotil hlavní trenér Kamil Pokorný. Kamile, na začátek poprosím o hodnocení toho zápasu, jak si ho viděl. Tak samozřejmě kluci byli namotivovaní, věděli jsme, že hrajeme doma. Bohužel jsme dostali do první gól. A pro mě zásadní věc a klíčová věc pro celé utkání byl náš vyrovnavací gól na 1-1, který když se rozhodčí přijel omluvit a že to zkazil, ale bohužel toho si cením, že se omluvil. Vážím si toho, že nedělám mrtvýho brouka, ale připravil tím náš tým o gól a o úplně jiný průběh zápasu. Pak dali domácí druhé, my jsme samozřejmě kontrolovali, dali jsme gól na 1-2, v druhou třetí jsme byli jasně lepší. Já nevím, kolikrát byl soupeř u nás pásmu, ale mockrát ne. Ve třetí třetině se to kouskovalo, soupeř už to vyhazoval a na rozdíl od nás, kdy my jsme ve Zlíně byli taky takové blízko, to uhrál a postoupil. Když se měl ohlednout za celou tou sérii, který ten zápas byl rozhodující, nebo okamžik bys vybral, nebo zápas přímo? Já vím, že tady to, na tohle se po sérii každý ptá, ale já tam vidím víc těch momentů, ale asi největší problém jsem viděl v těch dvou zápasech ve Zlíně, kdy jsme mohli dovíst dvě vítězství, nebo jsme mohli dovíst jedno vítězství a nakonec to dopadlo tak, že to byla úplně ta nejhorší varianta, že jsme nepřivezli ani jedno. Šáhli jsme tam po dvou vítězstvích, nemáme ani jedno a to rozhodlo a samozřejmě jsme se tam chtěli vrátit, ale dneska to nešlo už, prostě rozhodlo. Musíme se taky uvědomit, proti komu jsme hráli. To je soupeř, který má obrovskou tradici, má neskutečný rozpočet, ačkoliv se pasuje do nějaký role, protože jim nešla první půlka sezony, ale tam disponuje úplně jinýma prostě prostředkama, může si vzít jaký chce hráče, vyměnil 7 lidí v kádru. Říkám, prostě my jsme stáli proti obrovským kolosu, oni měli širší kádr, ještě nám vyautovali hráče, protože vlastně i tohle hrálo všechno v jejich prospěch, protože mají extraligové kamery, oni si mohli najít ty záběry ze všech možných úhlů. My tady jsme taky věděli o dvou faulech, které byly na disciplinární řízení, ale prostě nemáme tu techniku, aby jsme to mohli poslat do Prahy, takže i v tomhle měl navrch a podle toho se taky zachoval a podle toho tu sérii zvládl, která byla nesmírně vyrovnaná a rozhodovali na prostý detaily. Tu sérii provázeli takový špičkování mezi oběma mužství. Můžeš prozradit, o co šlo? Špičkování tam vůbec nešlo, žádný špičkování. Já si myslím, že ta série byla i na ledě férová.
Tam jediný problém byl jeden z členů realizačního týmu, pan Sedlák, který tam přišel v průběhu sezóny, nevím, jestli je to trenér, nebo jako v zápise není uvedený. Tam je uvedený pan Říha, s tím žádný problémy neměl, byl tam pan Horák. Nevím, co to je za člověka, který na nás pořvával neustále tady a urážel nás. A prostě takovým lidem já ani po takovýhle sérii ruku nepodám a prostě jinak jsem neměl se Zlínem sebe menší problém. Sérii provázeli vysoký návštěvy, jak ve Zlíně, tak tady Třebíči, fanoušci zájemně jezdili na oba stadiony. Jak bys tohle zhodnotil? To byl můj cíl, když jsem přišel z Brna a věděl jsem, že jdu k tomuhle mužstvu. Tak po covidu a v této ekonomické situaci jsem věděl, že to bude strašně složitý, že budeme muset nabídnout divákům opravdu parádní výsledky a hezký hokej, aby jsme je do té haly přitáhli a klukům se to povedlo, protože to byla sezóna opravdu jedna z, já jsem jim to řekl teď v kabině, když si to sečtete základní čas a potom třetí místo, vlastně de facto jsme bronzoví, tak to je jedna z nejlepších sezon v historii třebíckého hokeje, takže ty diváky do té haly přitáhli a je to nádhera hrát před takovou atmosférou a musím samozřejmě vyseknout poklonu i zlínským fanouškům, který ve Zlíně vytvořili peklo, na který jsem teda byl zvyklý, když jsme tam hráli s Kometou, ale věděl jsem, do čeho jdeme a samozřejmě i pro některý hráče, který čelili extraligovým hráčům ještě loňským a ještě takovýmu peklu, tak pořád si myslím, že se s tím vypořádali fantasticky. Po té poslední siréně hráči vypadali hodně smutně v předklonu tady. Byli z toho hodně zdrcení, ale myslím, že ti fanoušci teďka, ta děkovačka na ledě. Já chci poděkovat lidem, že to pochopili. Oni pochopili, proti komu stojíme. A hlavně pochopili, že ty kluci se vydali úplně na doraz. Nikdo z nich neví, s jakýma hráli zraněníma, jak někteří hráli s teplotama, někteří z toho vypadli, jedli 5 dní antibiotika, museli se vrátit a znova fárat a znova podávat výborný výkony, takže to je prostě playoff a já si strašně cením diváků, že ty kluky ocenili, protože si to zaslouží. Dobře, já děkuju, pánové, další otázky. Možná jak vidíte třeba další šance Zlína, nebo má vůbec šance prvoligový tým přesto plavnosti? Já jsem říkal, že bych si nebyl úplně tak jistý, kdybych byl Kladnem. Prostě to, ty mužstva můžou překvapit, já vím, že Kladno má velice silné mužstvo, že má 40 dní na přípravu, ale ono to taky není úplná výhoda. Tam jde otázka, v jaký stavu ty mužstva do té baráže půjdou a nechci hádat ani, nechci nikomu fandit. Nevíme, jaký bude finále, Zlín tam je, uvidíme v druhé sérii, jak se to vyvine, každopádně to budu sledovat, ale určitě nebudu typovat. Je to sezona, na kterou nikdy nezapomenete, ale třeba nejde jedna z nejvíc. Jo, tak to víte, že v hlavě vám zůstávají vždycky ty lepší sezony a já si vzpomínám, jak jsme tady hráli s Boleslaví semifinále, podobná atmosféra, vítězství na penalty, kdy Čuřa rozhodl, to vám z hlavy nevymizí, stejně tak mi nevymizí tady postup přes Přerov, nájezdy, první vítězství se Zlínem, prostě to jsou věci, pro který ten hokej děláte a ty mám v hlavě zůstanou. Jak náročně bude takhle úspěšnou sezónu zapakovat? To je hrozně čerstvý, ale nejsou naivní a vím, že je to vždycky složitý. Jo. My jsme loni měli výbornou sezonu s horším playoff, letos se nám povedlo de facto oboje. A vždycky je to o atmosféře v klubu, která si myslím, že tady je výborná, ale jedním dechem musím dodat, že je to vždycky o financích. A my si dokážeme složit mužstvo, my dokážeme přivít hráče, dokážeme pracovat s mladýma klukama, ale musíte mít ten základ nějaký finanční, abyste mohli být aspoň konkurenceschopný, protože my rozhodně nepatříme k top organizacím, které rozhazují peníze a můžou mít kohokoliv. Já vím, že ta doba je složitá, ale vážíme si každého sponzora a budeme strašně rádi udržet nějaký jádro mužstva a uvidíme, jak to doplníme. Tak jo, děkujeme. Dobře, děkujeme a gratulujeme.